si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Soudobý satirický příběh o snaze získat atraktivní zahraniční měno. Drama tajného agenta v smrtelném ohrožení. Nebo legendární komedii o nelehkém soužití studentů a učitelského sboru. Tango pre medveďa, akce v Istanbulu a škola základ života. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.